Dámy a pánové, vítejte u nového videa na kanále Odpal to. Dneska tady máme video, kdy budeme odpalovat, tady noc u nás v lese, budeme odpalovat petardy na stromech. Nebojte se, ty stromy jsou mrtví, jsou prostě vyvrácené, jak vidíte, takže ten strom už růst nebude, takže nezabijeme tady živý stromy, to zase jako ne. A budeme sem prostě dát petardy do toho stromu, vždycky tam dáme petardu, tady máme jednu kameru, tady máme takhle druhou kameru. Budeme mít i zpomalené záběry teoreticky. Dneska máme petardu a zkusíme, jestli se ten strom zlomí. Máme ještě víc petard, máme Dumbum 5G, máme silné petardy, takže se nebojte. A na konci bude ještě malý překvapení, takže sledujte do konce, protože na konci bude taková silnější petarda. A teďkon já už tu asi nebudu zdržovat. Půjdeme rovnou na věc, vy se koukejte a jdeme na to. A jako první tady máme petardu klasickou Pirát od Piroka, kdo znáte. Já si myslím, že to nebudeme zdržovat a jdem to zkusit. Odpalovač, můžeš pálit. No, tak jak vidíme, tady moc velký damage tomu neudělalo, možná to trošičku ošlehlo, ale my jdeme rovnou na něco většího, co tam máme dál? Měli bychom tam mít megapetardu, tak máme tady klasickou megapetardu, dáme panové stará megapetarda, ještě se sírovým knotem, to je rarita, protože to normálně neseženete, takže my jdeme pálit, pál, já jdu trochu dál, ať. Tak jsem se dokonce lekl, takže mi trochu škubla kamera. Už vidíme, že tady trošičku nám to oddělalo tu kůru, ale nic neděje, takže jdeme další petardu, to bude asi ta bombka, bych říkal. Máme bombku připravenou, takže bereme bombku, ještě ne, bereme bombku, pokládáme a jdeme to odpálit. Tak můžeš pálit do polovači. Ty kráso, ale ta byla už větší, to už tady nějaký damage udělalo, ono to je trochu strouchnělý to dřevo, takže vidíme, že tady už to urvalo trochu ty kůry, trochu víc. A co tu máme dál? Dumbum 2G, tak jdeme zkusit Dumbum 2G, ještě upozorňuji, tohle neskoušejte doma. A ano, před námi tohle vydával jeden pyrotechnický kanál, my tohle máme prostě na našem kalendáři už dlouho, takže to není jako nějaký copyright, ačkoliv se tak může zdát. To on se máme naplánovat k videu na každý den, jaký bude vycházet. Takže tak a my odpalem dál. Dumbum 2G. Já se jdu zdálit. Protože tohle to už není zábava. Ty kráso. To se rozlejhá jak blázen. Co tu máme? No. Hele, už to vypadá, že se pomalu dostáváme pod povrch té kůry. Kurto, tomu nic neděláte, že trochu přitvrdíme. Tak my jsme se dohodli, protože potřebujeme udělat tady trochu díru do toho kmene, aby to začalo lítat, že sem dáme ještě dvě Dumbum 2G za sebou, abychom trochu vydolovali díru, snad to pomůže, a když ne, tak jdeme na větší kalibr. Tak odpalovači můžeš pálit. Já se zase zdálím. Ty krása, a tohle už ale letělo. Tohle už letělo. Solidně. Ty vogo. Dobrý, máme tady docela oddělanou kůru, ale ještě furt tam nejsme, kde bychom chtěli bejt. Takže já si myslím, že můžeme dát tu jednu pod tu kůru trochu, aby to trochu odletělo. Co ty na to? Ty kráso, už se dostávám někam, ale tohle už je hodně dobrý. Podívejte se na to, jak to tady kouří. Tady už jsou strouchnělý kousky dřeva, už jsou oddělené, takže já si myslím, že za chvíli budeme vevnitř. A my už tady máme další petardu, tentokrát je to petarda La Bomba, teďko nevím, která má asi 2,5 gramy slože, měla by mít, takže to jdem odpálit. Tomu já říkám damage. Dokonce se stalo, že teďko mě to buchlo do nohy, ta spodní část té petardy, takže opravdu říkám, nedělejte to co sami, může se nám něco stát, my tady máme na sobě trochu jako silnější oblečení a máme nějaké zkušenosti, takže vidím, co se může stát a to riziko postupujeme. A samozřejmě jsme oba dva plnoletí. Tak a my už jsme tady udělali decentní damage, dostali jsme se konečně pod povrch toho stromu, tady jsme zjistili, že to je moc malý, takže to nevyšlo. A teďko už máme v plánu tam dát ještě nějaký labombky, abychom to udělali víc, že teďko máme sestřih další labombek a potom půjdeme na velký petardy. Tak jdeme na to, odpalovači dávej další.
Tak nějaký damage jsme tady udělali tomu dřevu, ale ne takový, co bychom chtěli, že bereme petardy Doom Boom Middle a na to pokládáme ten trochu strouchnilý klacek, aby ta explozivní síla šla do toho kmene a nešla nahoru. Takže tady teď položím Doom Boom Middle jednu, na to bychom položili ten jeden klacek, ideálně nějak, aby to drželo. Odpalovačem jsem připravil tenhle tu petardu s tím klackem a můžeme jít odpalovat. Tak odpalovači pal. Ty kráso. No a pánové, jsme usoudili, že tam ten strom je pro nás moc velký sousto, že to prostě neprolomíme, protože nemáme vrtačku, potřebovali bychom něco, čím bychom se dostali dovnitř, nebo prostě cokoliv pilu, a to jsme si nevzali, takže teoreticky v dalším díle, když už vyjde, a tak to aspoň přilepíme sem a odpalíme ten suchý strom. Tak odpaloč, můžeš palit. Kráso. To byla bomba. Ale očividně stromek vydrží docela dost. Ty krásko. S tím ani nehnem. Ono tomu nic neudělalo. Tak to jsme nečekali, to jsme opravdu nečekali. Vzhledem k tomu, že se nám vůbec, ale vůbec nedaří odpalit cokoliv. Prostě dnešek je blbej den a nezali jsme si pilu, příště to vezmeme s pilou. Tak jsme přidali k tomu menšímu stromku, jsme přidělali zkrátka petardo, abychom aspoň něco odpálili. A pokud se podrží ten, tak půjdeme na nějaký větší strom. Tohle je jedna z našich nejsilnějších petard zatím, že snad to půjde. Odpalovači, jdi na to. Oh shit, tak to jsem nečekal. To jsem nečekal, letělo to. Teďko bude zpomalý záměr, mě to reálně trefilo do ruky. Nedělám si prdel, trefilo mě to do ruky, tak to bylo brutální tohle. Nicméně hustý, takže půjdeme vezmeme si teďko Doom Boomku 5G a půjdeme na ten dřívější strom, to by mohlo jít. Tak, my jsme se rozhodli, že zvýšíme level a dáme sem Doom Boom 5G k tomu klacku a zkusíme, co to udělá. Takže, odpalovači, můžeš pálit Doom Boom 5G. Tak a utvoříme, já se schovávám radši. Ty kráso, to byla síla, brutální. A podíváme se na ten strom, co to s ním udělalo. A se stromem to udělalo něco málo, ale v podstatě nic. Takže prostě v dalším díle, jestli chcete další díl, napiš tam do komentářů. Hold, vezmeme pilu a budeme to do toho řezat pilou, do těch mrtvých samozřejmě. Takže dáme ještě jednu petardu, nejsilnější, co tady dneska máme. A potom na to dneska prdíme a jdeme domů. Tak dámy a pánové, my se s váma loučíme posledním odpalem dneška a to je tenhle Doom Boom 5G pod tímhle s tím krásným stromem, který teoreticky spadl na zaplač, by mohl bouchnout, to pod něj dám, tak můžeš přiklopit. A jdem to zkusit, dámy a pánové. Tak odpalovači, můžeš pálit. Já jdu radši pryč, odpalovač taky zdrhá. Ty kráso, to byl výbuch jak blázen. Ukaž mi to. Je tady velký dým, takže vůbec nic nevidím. Když se podíváte, tak vidíte, že to tady odfouklo všechno to listí. Když to zvedneme trošičku, tak vidíme, že vlastně ten kmen je ze spoda hezky urvaný od vší kůry. My se s váma pro tohle video loučíme, doufám, že se vám to aspoň trochu líbilo. Omlouváme se, že to nebouchlo všechno, jak jsme chtěli. Příštím videu to doděláme. A jo, mějte se a čau.